Ty osle. Musíš jít znova, Pindiro. Na louši. Na louši. Ty jsi. Nech ju. Nech ju vejít. Na louši. Jdeš do vodičky, Nelly. Jdeš ještě do vodičky, co? Nechoď tam! Do toho bordelu. Na loušku. Co blbneš? Nelly, jdi ven! Jdi ven, Nelino! Proč lezeš do toho písku? Na louši! Běž ven! Jsi randomní, na louši. Jsi jak potrhlá, člověče, au! Nelly, půjdeš ještě do vodičky. Půjdeš. Pojď, dobrý. Pojď, Nelly. Pojď. Hop. Nechci se ti už víc. Ne, ne, nech to, nech to, nevalj se to, ty špindiro. Ty jsi osel, celá zašpiněná. No, ty jsi hňup. Ty jsi špinavec. Už tam má. Fuj, nech to. No už nech to. Nech to. No jo, Ivy, no jo. Nechceš si taky vykoupat, Ivy, co? Nech ju! Ty jsi prasák. Nelino, fakt. Nech ju bejt! Nech ju bejt! Nech ju bejt! Nelino! Nech ju bejt! Nelino! Nech ju bejt! Sklidni se! Nelino! Nech to! Ach jo, ty vypadáš, Nelino, zas. Nech ju bejt! Nech ju bejt!